Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals that take us high. Krásný den, já vás všechny moc zdravím a vítám vás u nového videa, u nového vlogu. Já mám dnes středu a necítím se úplně dobře. Paní školnice už nám lehla, ale já se necítím dobře, protože mám asi nějakou zase migrénu. Začalo to už včera večer a myslím si, že to bylo na základě všech takových těch vypjatých emocí a toho, že toho je v poslední době hodně a že už jsem z toho unavená. A tím, že paní školnice omarodila, tak jsem tady dneska sama, respektive mám paní asistentku, ale nemáme nikoho, kdo by nám jako pomohl právě vykrýt takové to, uvařit čaj, nalít pití, dolít pití, umýt hrnky, umýt tácky a tak, takže toho bude strašně moc. A do toho teda začala ještě ta moje hlava včera, v noci to taky nebylo nic moc, teď to zase nic není, ale nechci si brát prášek hnedka, dokud se nenasnídám, takže si ho budu vzít hnedka potom, co si dám snídani. A my máme dneska ještě právě strašně moc zařizování, anebo strašně moc jedeme, já jedu řešit pojištění, protože prostě potřebuju vyřešit nějakou pojistku a potom jedeme podepsat smlouvu k novému bytu. Nedostaneme teda ještě klíče, takže tam vás jako brát zatím nebudu stejně. Asi z toho nového bytečku už s vámi budu sdílet jenom pracovnu, která by tam měla být, protože jsme se rozhodli, že z 2+1 půjdeme do 3 pokojáků, protože fakt už nám to místečko teďko velmi chybí a já se jako těším na takový ten svůj prostor, který budu moct s vámi sdílet, takže určitě nějaké vybavení toho prostoru, jak to tam budu vybalovat, třeba chystat a tady snad časem bude, ale jelikož já ještě jsem pořád v práci a ještě nějakou dobu budu, tak to jsou videa, které se k vám dostanou třeba někdy během léta, tak prostě si na to budeme muset trošičku ještě počkat. Každopádně mám z toho upřímně radost, ale potřebuju, aby ta hlava právě přestala, protože hodina tam, hodina zpátky, tam máme půl hodinu, tam máme hodinu domluvenou, takže fakt jako budeme rádi, když přijedeme třeba kolem 5., 6. dům a zase zítra do práce, že jo, tak je toho prostě víc, jak se to zařizuje ještě na tu dálku, jak prostě je to všechno z ruky, tak se to musí vždycky naplánovat a no je to někdy jako sranda to všechno skloubit dokupy. A mám každopádně vyplněné papíry do nové školky a do mý nové práce. Každopádně já je budu posílat až příští týden, protože tím, že budu nastupovat v září, tak pak potřebuju i výpis z trestního rejstříku a tak. A ten nesmí být starší než 3 měsíce. Takže já to udělám chytře, protože se to dá stahovat na portálu občana. Ti jste nevěděli, dá se to stáhnout úplně zdarma, neplatíte za žádný poplatek. Normálně, když přijdete, že jo, tak je tam nevím, kolik se za to platilo. Teď se to dá krásně online zadarmo, takže já si to stáhnu a právě to stáhnu na začátku příštího měsíce, aby vlastně červenec, srpen, září, aby mě to tam pěkně jako vyšlo ty dny, aby se to mohlo rovnou doložit, abych nemusela paní ředitelce posílat 20 mailů, prostě jí to rovnou pošlu jako přílohu. Takže to jsou takové nějaké moje plány a ještě tam mám pořád dost materiálu, který chybí smotat. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. My jsme teda včera byli zařizovat ty věci, respektive byli jsme podepsat smlouvu, kam půjdeme do nového bytečku, ale ještě nemáme jako klíče, protože v podstatě je brzy a my jsme tam se stejně nestěhovali jakoby hned, takže klíče si budeme předávat teprve v následujících týdnech. A pak teda se tak nějak jako začneme pomalinku balit a stěhovat. S tím, že já stejně jsem ještě v práci a tak, takže to vůbec neřešíme. Tady máme byt protažený, taky smlouvu, takže opravdu to budeme brát tak a doufáme, že teda se nám to podaří všechno v poklidu. A rodiče a tetičky a tak všichni slibovali, že nám pomůžou pobalit se, naházet ty věci a tak, že to třeba možná stihneme i během jednoho víkendu. Každopádně to uvidíme, protože
A my jsme původně přemýšleli, že bychom se stěhovali jako v průběhu toho, co ještě budu chodit do práce, ale já jsem pak řekla, že to už je fakt jako bláznoství a že bychom to asi nemuseli jako stihnout a hlavně by to bylo víc jako na knap. Takže jsme si prostě protáhli tady smlouvu, nebo protáhli, nám dojíždí do toho datumu stejně normálně, takže ji normálně ukončíme, nebudeme ji ukončovat na dohodu, ale prostě normálně nám tady vyprší nájem a prostě na základě toho tady jako skončíme a tam vlastně se můžeme pak stěhovat v průběhu, můžeme tam každý víkend třeba něco dovízt. Chtěli bychom tam vymalovat, takže to nám tak jako zabere nějaký čas taky, než to vyschne, tak tím pádem nějaký víkend využijeme na to, aby jsme si to připravili, pak se to bude muset tady trošku pouklízet a přidat si to, ale my jsme tady jako byli domluví, že to tady malovat nebudeme, a že jim ten byt předáme, že zaděláme jako dírky po obrazech nebo tak, což jako my máme pověšený tady 2 a 2 v obýváku, respektive ve Frantově pracovně, takže v podstatě toho moc není. Vyřešili jsme, nebo nevyřešili, dostali jsme nějaké návrhy na pojistku, teda jako pro nás, protože jsme říkali, že bychom se pojistili už společně, takže máme tady nějaký návrhy nějakých pojišťoven a tak dále, musíme to všechno prostudovat, ale včera jsme přijeli pozdě. Já jsem ještě Frantovi žehlila na dnešek košili, protože odchází na zkoušku nebo takhle na obhajobu, což už jako já osobně si myslím, že už je spíš taková formalita. A já se teď budu vrhat do motání, mám tady pořád ještě nějaký materiál, ještě jsem se z těch zbytkáčů hokusů nevymutala, protože na to není čas, včera jsem k tomu nesedla vlastně, a předtím jsem stihla aspoň pár, takže dneska jdu na nich pokračovat a snad se mě podaří vám nějaké z nich ukázat. Tak tohle je dnešní hromádka a dnes mě za ní není ani vidět. Mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 klubíček, 7 hokusů, všechno z toho vyšlo na hokusy. Akorát tady tenhle, a ten jsem z nějakého důvodu udělala v návinu 1100. Já ho i tak vložím do hokusu, i když má prostě o 100 metrů víc, ale nebudu to prostě hrotit, protože přiznám se, že nebudu dělat nějakou novou jednu kategorii pro jeden hokus, jo. Takže je tady tenhle v takové hnědé kombinaci. Tady tím klubkem prochází 1 kaki a 1 hnědá celou dobu a pak se mění jenom ten zbytek. Takže to jsem tak jako zkoušela pár z nich udělat. Potom tady mě zase prochází kaki a světle zelená a tam se v půlce přesně, tady v tom klubičku, po 5. přechodu se přesně vymění i ta kaki barva za jiný odstín, takže pak tam jde jedna ta zelená jako celou dobu, takže to bude taky podle mě dost zajímavý, jak to bude vypadat. Potom jsem dělala tady tuhle, tam zase myslím je světle zelená a zase ta kaki. Plus se tam střídá oranžová a na konci je pak i červená. Myslím si, že to vypadá hodně zajímavě. Ale bude to spíš na nějaké jako jemnější vzory. Myslím si, že z toho nepůjde udělat úplně cokoliv. Spíš bych řekla něco jednoduchého. Potom zase tady prochází zase kaki a světle zelená celou a je tam vlastně žlutá a zelený odstíny. Takže to je taková jako tady ty 4 s těma stejně procházejícíma nitkama. A potom mě vyšla tady tahle kombinace, žlutá, zelená a zase světle zelená, jo, takže tady mám takový hokus. Potom jeden zajímavý hokus je tady ten bílokrémovo-růžovo-žlutý, takže ten si taky myslím, že je dost zajímavý a určitě najde. Tady tyhle už zase budu jako na ty vzorky v pohodě, ale tady tyhle 4, jak prochází 2 nitky celým tím klubkem, tak podle mě
se na ně nebude hodit až tak šílená nějaká variace vzoru. No a potom mám tady jedno takovou hnědo-oranžovo-žlutý klubko, který teda taky má jenom jednu nitku, jo, jenom hnědá, prochází celým klubkem, jinak taky si myslím, že bude vhodnější pro víc vzorů, na rozdíl od tady těch, který podle mě budou trošku víc bláznivější a v tom smyslu jako střídání barev, takže bych to viděla na nějaký jednoduchý vzor, klidně i ode mě harmonka, si myslím, šátek harmonie, ten bude pěkný, nebo šátek perlička, tam se opakují vlastně 2 řádky, jeden vzor vlastně, takže tam si jako myslím, že by to taky pasovalo a sedělo. Takže tohle je moje 7 klubiček, který se mi dneska povedly vyrobit. Já teď fíčím do práce, strávila jsem to celý dopoledne, ani vyčurat jsem se nestihla. A jdu se teďkom zbalit, rychle si vzít svačinu a fíčím do práce. A máme s kolegyní prohozenou směnu a zítra už mám zase svoji raní, takže to bude trošičku takový náročnější. Já jsem přijela do práce a chtěla jsem vám ukázat jednu takovou zajímavou techniku. Můžete ji vyzkoušet s dětma a doma. Jediné, co na to potřebujete, je stretch folie, případně myslím si, že by fungoval i obyčejný sáček a potřebujete k tomu vodovou barvu. A my je máme tady, já vám tady někde pustím nějaký detail nějakého obrázku. A funguje to tak, že vlastně natřete papír vodou nebo postříkáte, když máte rozprašovač, je to jedno, ale je potřeba, aby byl aspoň trošku jako vlhký, pak na to začnete nanášet vodovkama barvy dle libosti, tím, že my jsme měli téma pohádku, tady jsme dělali včelku Máju a tady Ledové království, tak prostě jsem jim dala barvičky k tomu, že měli fialovou, modrou, zelenou, a měli světle i tmavě modrou a vlastně se to zabarví, tak se to ještě jednou našplíchá, protože vám to fakt nesmí zaschnout. A jak to máte, ustřihnete si kus té folie, dáte to na každý kraj toho papíru a ten zbytek se pomačka. Nechá se to zaschnout. Upřímně nebylo to uschlý ani po 24 hodinách. Některé ty výkresy, které byly takové vlhčí, tak díky tomu, jak byla na tom ta folie, tak a my jsme měli fakt 20 obrázků na sobě, tady ještě nejsou všechny, některé děti budou dodělávat, tak vlastně se to jako opravdu ten proces docela protáhlo a tím, jak jsou už teďkom ty vedra, tak víte, že jako všechno schne hůř, že jo, ve vedru. Tak jenom takový malý tip, jak jsme tam vystřihli Elzu, nalepili, ale vypadá to nádherně, myslím si, že to bude hodit nejenom na zimní tady ty tématiku té Elzy nebo paní zima, ale myslím si, že to bude třeba pěkný i na nějaký srdíčka, přáníčka, klidně na Vánoce, podle mě, na nějaký přání, podle mě je to paráda. Takže jenom takový malý tip, co bych vám ráda dala. Tak já jsem právě domotala veškeré barvy, zbyla mi jedna taková krabice materiálu, ale on už se k sobě nehodí a nebudu jako motat vyloženě něco, jenom abych dopotřebovala poslední nějaký zbytky. Takže jsem skončila. Tady to, co tady vidíte, to jsou ještě hokusy. A potom tady ta vysoká věžička, tady nahoře, tak to jsou zbytkáče. Tak já se budu snažit vám je nějak ukázat, ať to můžeme naštítkovat, protože dneska se snažíme všechno dokončit. Franta tady štítkuje. Já jsem se snažila domotávat a jdu vám to ukázat. Takže mám tady jeden takový hokus růžovo-modrej. Trošku mě připomíná naše tutti frutti, které jsme kdysi měli. Potom tady mám takovou modro-černošedou verzi hokusu, takže ten si myslím, že je taky zajímavý. Pak tady mám, to je myslím i s troškou fialkový na konci, tady na závěr je troška fialový, ta tmavší. Takže to mám takový zase šedo, černo, tmavě modro barevný. Potom je tady takovýhle hokus, to je vlastně hnědá zelená, takže ten je taky určitě moc pěkný. Pak je tady jeden hokus, ve kterém se střídá to bílý, tak tam je lurex, to je ta nitka omotaná lurexem úplně. Mám tady poslední metry, tak jsem si říkala, tak dám ji do toho. Takže to zajímavé je to vlastně růžová a na konci, jak je vidět, je trošku zelený, takže zase něco ze strany hokusu. Potom tady mám jeden hokus zelenkavo-hnědý, uprostřed tady je hnědá barvička, takže mám i takovej dohnědá. A poslední hokus je hnědej a tady je v něm trošičku bílý, takže má uprostřed i trošku takový bílý proužek, myslím si, že to bude taky moc zajímavý a vevnitř tady je taková tmavší hněda, takže ten je taky pěkný.
No a potom tady mám teda zbytkáče, ty mě vyšly ještě 4, takže jeden zbytkáč je s lurexem omotaným kolem nitky, ten je takový mixnutý, takže to je nějaká růžová, zelenkavá, fialková. Potom je tady takovýhle zbytkáč, střídají se tam barvičky klidně i po 10 metrech, jo, takže je to docela fíčák, některé úseky jsou třeba delší, některé jsou trošku kratší a v tom je to potom pěkný. Potom je tady tenhle, většinou jsem se snažila to trošku sladit, aby to šlo za sebou, takže tady vím, že je určitě červená, růžová a pak to šlo nějak od světle modrý k tmavší a je tam fialová a nakonec je taková ještě taky tmavá, modrá. Nechtěla už jsem do toho kombinovat nic zeleného, protože tu jsem si právě potom dala sem s hnědou. No a úplně na začátku jsem začala motat tady tohle bílo-černý a tam vlastně to jde od zbytku žlutých a vlastně po červenou, jo? Takže tam žlutá, oranžová a odstíny červené, tak tady ten zbytkač mi taky vyšel. Tady tyhle zbytkače jsou takový, že to byly fakt jako zbytky, ale myslím si, že to bude zajímavé, že je pravda, že některý se vám asi změní po pár sloupcích, ale říkám si lepší, než to vyhodit do koše. Jo, podle mě lepší zpracovat, určitě pokud chcete zkusit nějaký vzor, někomu nevadí barvičky, tak bych já osobně řekla, že to je dobrá volba. No ale já už se s vámi pro toto video rozloučím. Budu se na vás těšit zase příště u dalšího videa, u dalšího vlogu a mějte se moc hezky. Ahoj!